se nikdo nebojí, kdo není docela nerozumný a nemužný. Ale strach je před pácháním bezpráví. Vždyť přijít do říše s duší plnou mnohých vin je nejhorší ze všech neštěstí. Jestliže chceš, jsem ochoten ti dokázat vypravováním, že tomu tak jest. No, že? Poslouchej velmi krásné vypravování, jež ty snad budeš pokládat za báji, jak se domnívám, já však za vypravování skutečnosti. Věci, které hodlám vypravovat, budu ti vypravovat s předpokladem, že jsou pravdivé. Jak praví Homer, rozdělili si vládu Zeus, Poseidon a Pluton, když ji dostali od otce. Byl pak za Króna, ten zákon o lidech a ještě i nyní stále jest mezi bohy, aby ten člověk, který prožil svůj život spravedlivě a zbožně, odešel po smrti na ostrovy Blažených a tam bydlil ve vší blaženosti daleko od všeho zlého. Ale kdo žil nespravedlivě a bezbožně, aby šel do žaláře pokuty a trestu, jejž nazývají Tartaros. Soudci byli za króna a ještě v novější době za vlády Diovi živí nad živými. A ti konali soud v Onenden, den, kdy měl člověk skonat. Tu se rozsuzovalo špatně. Tedy Pluton i správcové z Blažených ostrovů šli a řekli Diovi, že jim chodí na obojí místa lidé, kteří toho nezasluhují. I řekl Zeus. Však já tomu učiním konec. Nyní se špatně rozsuzuje, neboť souzení podstupují soud oblečení, jsou totiž souzení zaživa. A tu mnozí, kteří mají duše špatné, jsou oděni v krásná těla i v urozenost a bohatství. A když se koná soud, přicházejí jim mnozí světkové dosvědčit, že žili spravedlivě, a tu soudcové jednak jsou od těchto uvádění vezmatek a zároveň i sami soudí oblečení, mají se před svou duší jako závoje oči, uši i celé tělo. Toto všechno se jim staví do cesty, jejich vlastní obleky i obleky souzených. Nejprve tedy je třeba učinit konec tomu, aby napřed věděli o své smrti. Nyní totiž oni vědí napřed. Toto je tedy již přikázáno Prometeovi, aby tomu učinil konec. Dále jest je souditi svlečené ze všech těchto věcí. Proto je třeba soudit je po smrti. I soudce musí být nahý po smrti aby svou duší samou prohlížel samu duši každého člověka přímo po jeho smrti, beze všech příbuzných a zanecha je na zemi všechnu onu výpravu, aby bylo rozsuzování spravedlivé. Já tedy, maje známost těchto věcí dříve než vy, učinil jsem soudci své syny. Dva z Ázie, Minoa a Radamantia, a jednoho z Evropy, a Ti tedy, až zemrou, budou soudit na louce, na rozcestí, z kterého vedou dvě cesty. Jedna na ostrovy Blažených, druhá do Tartaru. A lidi z Ázie bude soudit Radamantis, lidi z Evropy a Jakos. Mínovi pak dám právo rozhodovat, jestliže by ti druzí dva byli na pochybách, aby se lidem dostávalo co nejspravedlivějšího rozsudku o jejich cestě. To je, co jsem já slyšel a o čem věřím, že to je pravda. A z tohoto vypravování vychází podle mého úsudku asi toto. Smrt není, jak se mi zdá, nic jiného, než rozloučení dvou věcí, duše a těla od sebe navzájem. Když pak se tedy od sebe rozloučí, jedno i druhé z nich skoro stejně podržuje svůj stav, který mělo, i když člověk žil. Tak například, jestliže něčí tělo bylo zažívat velké, buď od přirozenosti nebo výživou nebo obojím, i po smrti je jeho mrtvola veliká. A nebo Jestliže nosil dlouhé vlasy, je i jeho mrtvola vlasatá. A nebo jestliže byl někdo trestanec a měl zaživa na těle jako stopy po ranách jizvy, buď od bičů nebo od jiných způsobů zranění, je to viděti i na těle mrtvého. Jedním slovem, jak měl kdo uspůsobeno tělo zaživa, takové vlastnosti jsou patrny na nějaký čas i po smrti. Buď všechny nebo většina z nich. A právě totež je podle mého zdání i z duší. Všechno je patrné na duši, když se svleče z těla. I přirozené znaky, i dojmy, které člověk přijal do duše od každé jednotlivé věci, kterou se zabýval. Když tedy přijdou ti z Ázie před soudce Radamantia, Radamantis je zastaví a prohlíží duši jednoho každého nevědačí jest. Ale často chopí se velikého krále nebo některého jiného krále nebo vladaře, a uvidí, že na jeho duši není nic zdravého, nejbrž, že je zešlehána a plna jíze v odkřivých přísah a nespravedlnosti, kteréž známky mu vtiskl do duše každý jeho skutek a že je všechno pokřiveno od lži a ješitnosti a nic, že na ní není přímého, protože vyrostlo bez pravdy a uvidí, že duše je od zvůle rozmařilosti, spupnosti a nemírnosti v jednání naplněna nesouladem a ošklivostí. Když pak to uvidí, bezecti pošle tuto duši hned do vězení, kde má pak snášet náležitá muka. Uloženo pak je každému, komu se dostává trestu, je-li od jiného správně trestán, Buď to, aby se stával lepším a měl z toho prospěch, nebo aby se stával příkladem pro ostatní, aby jiní viděli utrpení, která snáší a ze strachu se polepšovali. Prospěchu nabývají s trestem od bohů i od lidí ti, kteří se proviní vinami zhojitelnými. Přece však jim vzniká ten prospěch i zde v říši Hádově s utrpení a bolesti. Neboť jinak není možno se zbavovat nespravedlnosti. Kteří se však proviní nejhoršími způsoby a pro tyto viny se stanou nezhojitelnými, z těch se stávají příklady, ti sami již nenabývají žádného prospěchu ale jiní nabývají prospěchu, kdo je vidí, jak navždy trpí největší a nejbolestnější a nejhroznější muka tam vádu. Domnívám se pak, že mezi tyto výstražné případy se dostali většinou lidé z třídy tyranů, králů, vladařů a politiků, neboť ti se pro svou volnost v jednání Dopouštějí největších a nejbezbožnějších provinění. Jistě, z mocných bývají ti lidé, kteří se stávají i velmi špatnými, ale nic nepřekáží, aby se i mezi těmito vyskytovali mužové dobří, a ti velmi zasluhují našeho obdivu. Je totiž těžké a hodno veliké chvály, jestliže ten, komu se dostane veliké zvůle k nespravedlivému jednání, prožije svůj život spravedlivě. Takových bývá málo, ale i zde i jinde byli. A myslím, budou lidé dokonalí v této cnosti spravedlivě spravovat, cokoliv se jim svěří. Jeden z nich a to velmi slavný u ostatních Helenů byl Aristeides, syn Lizimachův. Ale většina mocných jsou špatní lidé. Jak jsem tedy řekl, když ten radamantis některého takového dostane, jiného o něm neví nic, ani kdo je, ani z jakého rodu, jenomže je to nějaký špatný člověk. A když to uvidí, Pošle ho do tartaru a opatří ho zvláštním znamením, zdáli se mu zhojitelným či nezhojitelným. Ten pak, když tam přijde, trpí to, co mu náleží. Někdy zase uvidí jinou duši, která žila zbožně a ve styku s pravdou. Duši muže, který žil pro sebe v soukromí, nebo některého jiného. Nejčastěji, jak já myslím, filozofa, který si ve svém životě hleděl svého a neoddával se mnohodělnosti. Tu je potěšen a pošle ji na ostrovy blažených. Právě to tež dělá i Ajakos. Jeden i druhý soudí, drží v rukou soudcovskou hůl. Ale Mínos sedí a dozírá a jediný drží zlaté žezla. Jak praví u Homéra Odysseus, že ho viděl se zlatým žezlem v rukou, jak mrtvých duše tam soudí. Já jsem tímto vypravováním přesvědčen a hledím, abych ukázal tomu soudci duši co nejzdravější. Nechám tedy být pocty lidí a pěstováním pravdy doopravdy se vynasnažím, abych žil a také až budu umírat, abych umíral co možná nejlepší. Snad se ti tedy tyto názory zdají jako babská pohádka a pohrdáš jimi. A nebylo by nic divného jimi pohrdat, kdybychom hledajíce mohli nalézt názory lepší a pravdivější, než jsou oni. Naopak, v tak velikém množství myšlenek proti ostatním vyvráceným pevně stojí jedině tato myšlenka. Máme se více stříci, abychom nečinili bezpráví, než abychom je nesnášeli. A muž se má nade všechno více přičiňovat ne o to, aby se zdal dobrý, nýbrž aby byl dobrý. A to i v soukromém, i veřejném životě. Jestliže pak se stane, že je někdo v něčem zlý, má být potrestán. A to je druhé dobro. První je být spravedlivý. Máme se vyhýbat všemu lahodění, ať jde o nás sami, nebo o ostatní, o málo lidí i o množství, rétoriky i veškerého jiného jednání jest takto užívat vždy k spravedlivému účelu. Poslechni mne tedy a pojď spolu se mnou tam, kde budeš i zaživa, i po smrti, jak ukazuje naše rozprava. A nebraň se, jestliže někdo bude chtít tebou opovrhovat jako nerozumným a jestliže tě pohaní. Ano, Psydiovi klidně snes i ten potupný políček, neboť se ti nestane nic hrozného, jestliže se budeš cvičit v dobrosti a budeš v skutku žádný člověk. A teprve potom, až se takto společně vycvičíme, tehdy už se dáme bude se zdát zapotřebí, to politiky, nebo tehdy budeme rozvažovat o čemkoliv by se nám zdálo, když budeme k uvažování schopnější, než jsme nyní. Je totiž ošklivé, když se takový lidé, jakými se nyní ukazujeme, vypínají, jako by byli kdo ví co. Lidé, kteří nikdy nemají o týchž věcech téhož mínění, a to o věcech nejdůležitějších takového stupně nevzdělanosti jsme došli. Vezměme si tedy jako zavůdce myšlenku, která se tu nyní objevila a která nám ukazuje, že tohle je nejlepší způsob života. Cvičit se ve spravedlnosti i v ostatní dobrotě a tak žít i umírat. Této myšlenky tedy následujme, a vybízejme k následování i ostatní lidi. A ne té, které ty důvěřuješ a ke kterém nevybízíš. Neboť ta je bezcená.